Áno. Ty, Gaťa, máš dobrú postavu. Ďakujem krásne, aj ty máš dobrú ale postavu. To mám. A tak dobrú, že ti pozerajú chlapci na rýza tebu. Čože? Ale nie. Zasom dva Donaty a dva Koko nie som. Dobře, dobře. Ach jo. Ne! Ne, prosím! Au, tě má na pomoc! Jak se po ní rozběh, ty vole! Si poš takhle jezdí kam. Takový, se kterýma fakt jako se nenudíte. Co vy tak, chápu, no. Taky máte střelený kamarády? Já jich mám střelených. Až po vás, slečno. Jupi. Kolik jich je? No. Ty jo. Až extra hodně. Jo, vynikající. Dobře. Ano. Perfektní, málem tam měli koitus. Jo, a nakonec. Nebyl použit pitlík, jo, nakonec. Dobré. Ne. Ničí pitlík se nepoužíval nakonec, nebo já nevím, možná si ho tam někdo mrskal za mnou, na ty jsem neviděl. Hele, vodka byla zdarma, ke to v pohodě. Ty jsi byl jediný na hajzlech, tak neříkej. Na. Výborný. Já na ně seru, já na ně... Čekuj, jo, čekuj ten trik, nikdo nebude chápat. Píčo. Ty jsi kok. Čo, oni jeli dál? Oni neví. My jsme ho vyhodili chodem. Aha. Já mám dobrý, helejte, botách já. Vodu. Mně to nevadí ten dež. A další jde pryč. Jinko, počkej, v průběhu za to budeš ráda. To je Ninka. Já takhle říkám holkám občas, když se zdáme dobře. Je tak. Pane bože, co to bylo? Co střelej? Co se děje? Nevím, úplně zbláznila. Měli se, jak jsme v divadelnom krůžku, ne? Já si myslím, že potřebujete čůrat, jak křičíte. To ne. Kámo, what the fuck, takovýhle joky. Doslova jsem teď mluvil o sériovém vrahu, ano, má takovýhle joky. Ty krávo, jako fakt jsem měl namálečet. Ty vole. Dobrý magor. Ty b***a. Můžeš vylez a můžeš řídit ty p***o. Co to je za idioty, ty vole? Já nevím, co to za kretény. Sigma 0 máme tady černýho Mustanga, za kterým jedem, jede jak hovado. Nejsou to náhodou od nás, chlapci? Kill it jedna, to jsem já. Pardon, senior. Mám stejně boost, takže nemůžu stejně teď. Jak to? Jsem to říkal. Ty máš ramadan? Počkej, ty jsi nějaký muslim? No, na půl. Zase mi to nepotilo, kámoš. To je ještě horší. Jo, Sabrinko, to jsme se neviděli, ani nepamatuju, že jsem ti ještě nestihl nabídnout Koko Maxíka. No to jako fakt asi dlho, no, ale je vynikající. Fakt je to nápoj bohou. O, to je velká čest, děkuji. A nepoznám lepšího barmana a drinkomíšača jako si ty. Aj to pivo samo, že... O, tak to je veliká čest, zase začnu červené. A hovno, prosím tě. Ježišmarja, tak... No tak. Tak ty magore. Tak tady můžu spadnout, kam že to doma je... Jak prostě? To není možné tady spadnout, čo? Ty pič, koukej ho. To je debil! No to jsem neviděl. To jsem neviděl, tohle. No tomu je hodně, jdu se na něho podívat. Co to k***a?
Vy jste ho vypli, vole! V klidu, Kriste, co se děje? Vem to rovnitř, já netuším. On začal jebej. Co? Ej, co se děje? Padre, jsi v pohodě? Co se stalo? Au! Proč se střílí, padre? Já nevím vůbec! Ne! Nemaj. Pomoc! Au! Mám i trochu problém. No. Jsi, jsem se na něm zasekla. A jemu se už nechci. On si vás drží nebo vy? No, tak to se tak stává. A on spíká? On asi se mu hlava zatočila. Jo. Už zaspínkal. Ty jo, ale... tak já tu chvilku ostanem. Jsem takový trošku jako bez necitlivělej. To budeš, vole, teprv. Jsi no. Necitlivě. No, jako trochu. No, ale jako by srazil... No, jako ne. Ty demente, skurvený, poslouchej mě. Já. Aspoň už teďka au au. Skurvený štěstí, nic jsme byli, ne? Totálně, jediný skurvený štěstí. Ještě jednou, šefe, já jsem vám nějak... Žívaj skurvený štěstí, že ty momentálně vyvali na ty p***y, už mě slyšíš, kurva! Ale ne tak nahlas! Ramon incident, let's go! Potom ano? Jasná páka. My jsme byli na stejno, jak jsme jde. Mám izbu. Senior. Už já tě mám rád. Já vás strašně velmi... Vás mám velmi rád. To jsem rád, to jsem... Protože já tebe taky... Oh, moje bože. Se nebo jednou si všimnu toho, že se na ní... Koukáš, tak ti vůči jíznu na mě, ať ti to k***a jasný! Senior! Je to možný, že se tě s někým pletu. Aha, takže jsi to nebyl třeba černý taťka. A i kdyby byl, co by si s tím nadělal? Asi... Tam to auto fakt bylo. Tož normální? Co máš zase za problém, kurva? Nevieš prejsť okolo, alebo čo? Ty p***us, čo si ty kokos, máš 10 metrové auto, alebo čo si, čo sa do mňa púšťaš? Ej, idi do prdele, vole. Choďte vy dvaja do prdele, čo teraz, akože ideš tu dievča zbiť, alebo čo máš ty za problém? Však to stojíš jak totální kráva. Ty dement, však si tam mal normálne plno miesta odísť. A ty vyzeráš jak totálny p***us, a čo? Pozri sa na seba, ty chudák. No choď si obsmrdať niekde inde. Co mele, však keď nestojím kráva uprostred výjezdu, ne? Nestojím uprostred, stala som na boku. No hlavne, že máš ružový auto, vole. No choďte do p***e, vy chudáci dvaja. Ja prdel. Bradle, běžte. Ale ku... Já vám pomůžu, pane, jdi mi spolu. Půjď to chod. Jo, pomož. Nás někdo neuvidí? My si to v klidu řekla, musí to být minutová. Mě tak chcelo, ne? Normálně. Normálně, někdo mi dejch... Normálně je blo. Normálně, někdo by dejchl normálně, sakr. Mám pocit, že tady ty vole nějaký posedný, už. Mám pocit, že tady ty vole nějaký posedný.
Ukradni mu bicykel, pojď. Na domu měl určitě. Ano, zabavuje se. Počkej, kouknu do okna. Tam kdo? Kokot, nic tam nevidím. Asi mají zasnuto, kokot, nebo spí. Au! Co to kurva bylo? To jsi byl ty? Benjamin, furt prosím. Ne. Kokot, neser mě do p***e. Nekoupil bych si ho, ale... No já bych si ho taky nikdy nekoupila, ale prostě... Dostala jsem nápad a musela jsem ho realizovat. Kurva! Na skle! Dobrý. Tady jsme, okej, okay, dobře. Šmarja. GPS Henky, okej, okay, už jedu. Co to je? To je takovej terolskunej. Jakoby já půjdu klidně chodit mezi lidi sám, víš, ale to je takový, že se nedokážu jen tak, vole, dostat s někým do kontaktu, vole, protože... Oh! Hele, prosím! Hele, prosím tě, vole, počkej, jo! Kurva! Moc postav do pí... Já bych se někomu něco vzdával třeba, jako... Je to tak. Já se zeseru. Jo, prosím, zkus bejt trochu romantický, šání na prdel. Můžu si to natočit? Já si to natočím. Ano, určitě. Dva vole. Pěkný. Díky moc, Kenofa, blázne. Zavrč na ní. Jej, vrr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 r
Dělej. Ne. Jseš Indián do p***y. Pracáš kojoty, kurva. Jaký to jede s pandem? Píče ty svině! Pojď sem, pojď, držím, pojď, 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 držím tě! Ne, Niko! No ať, píči. Ale jestli ještí milka, tak jo, měl. Ježiš, nemám, já mám prostě jenom ani fufnu dole. Pupel. Máš fufinku? Ano. Pupel. Tak fufinku, jo. Fufinku mezi nohy. S tím, že jsme tam měli nějaký semafory, jo, svítila na nich červená, co znamená... Já jsem barvoslepej, ale. Tak to jste nemohl dostat řidiče. Já nemám. Vy se nemáte. Super. Teď ho nemám! No tak vidíte. Dobrý. Teď mi něco došlo. Ono, když se mi člověk podívá do očí, tak vidí jenom... Jak jo, mám tu tím napisnou, kdy klidně nechce. Tak, máš tam jo, díky. We'll be right back.